Dobrý den, mé jméno je Petr Klepač a vítám vás u svého v pořadí už třetího tutoriálu na Blender. V tomhle tutoriálu bych měl vymodelovat tenhle dřevěný traktor, který mi zadala paní profesorka. Přičemž budu používat i textury dřeva a tak dále. Takže se můžeme pustit do modelování. Využijeme hned tu základní krychli, kterou máme na platně. Jedničkou se posuneme, přepneme si tadyhle dole, si přepneme a trošku si protáhneme a zmenšíme si tu naši krychli. To bude tahle vlastně podstava, kterou tadyhle vidíte. Tak, další věc, sedmičkou si přepneme a chceme, aby tady tohle bylo zúženější, takže označíme prvně Tab, aby jsme se dostali do editačního modu. Ačkem označíme a označíme si jenom tuhletu přední hranu, sedmičkou znova a Skem si to trošku zmenšíme. Další věc bude teda ta přední část traktoru, takže tu vytvoříme Shift a vytvoříme si krychli. Krychle se nám vytvořila, protože jsem měl 3D kurzor posunutý. Tak nasměrujeme ji do prostředka vlastně té podstavy, Skem zmenšíme. Takže teďka si jednoduše opět protáhneme. Sedmičkou z vrchu si to přiměříme na střed, trošku si ji zmenšíme. Opět vjedeme do editačního módu, Ačkem označíme a označíme přední plochu. A Skem kapánek zmenšíme. Teďka si označíme všechno a dáme si to takhle, aby to bylo ve středu. Ještě se podíváme, trošku si to můžeme zmenšit, je to trošku moc velké, takže označíme zadní hranu. A ještě horní bych trošku zmenšil, ať to máme tak. Dalším krokem bude zaoblení, jestli vidíte, tak tadyhle jsou zaoblení hran, takže to uděláme taky jednoduše, zaoblíme si ty vrchní hrany, označíme vrchní hranu, zmačkneme Ctrl+B, teďka protáhneme a kolečkem na myši si zaoblíme a zmačkneme levé tlačítko myši. To stejné uděláme i na druhé straně. Teďka i tadyhle na boku, takže Ctrl+B, protáhneme, zaoblíme. Znovu na druhé straně. Tak dalším krokem budou vytvoření tady těchto světel, takže to uděláme taky jednoduše. Vjedeme zpátky do Object módu, Shift A a vytvoříme si kouli. Kouli si dáme bokem. A teďka vjedeme do editačního módu, zmačkneme S po ose Z a teď zmáčkneme S po ose Y a o 0,3 zmenšíme takhle do boku, takže ještě si
otočíme to světlo, takže R, mačkneme R, po ose Z a 90 stupňů. Zmenšíme si to a připojíme k té naší přídi toho traktoru. Zmenšíme, aby to vypadalo reálně, co nejvíc věrohodně. Dalším krokem bude další, takže Shift D po ose Y a naduplikujeme. Teďka si obě spojíme. Spojíme s tím traktorem. Takže ještě tu podstavu si trošku zmenšíme, vidím, že je trošku velká a dlouhá. Takže označíme si podstavu, zmačkneme Tab, označíme spodní, tu koncovou hranu a trošku zmenšíme si to. Naším dalším úkolem bude vytvoření tady téhle kabiny, takže vytvoříme si plane. Plane si teda trošku zmenšíme, takže S7 se podíváme z vrchu. Uděláme si z toho vlastně, budu to vytahovat, takže to bude takhle tenké. Jedničkou dáme si to, aby to bylo takhle. Jednička vytáhneme nahoru trošičku, aby to končilo prostě, to si potom můžeme posunout. Takže teďka vjedeme do editačního módu a Ečkem budeme vytahovat, takže zmáčkneme E po ose Z a vytahujeme. Tady nad tímhle se nám to bude zaoblovat, takže zmáčkneme levé tlačítko myši, teďka R a znova E a znova R a znova E a teďka to dotáhneme. Takže máme vytaženo, teďka další krok bude, aby jsme tuhle tu zadní hranu měli rovnou, jelikož my ji máme takhle zahnutou, takže teď si budeme trošku hrát s těma hranama tady tohle objektu. Vybereme si tady tohle a trošku to posuneme. Tak si vybereme vrchní hranu. Znova tuhle hranu. Už se nám to rovná. Takže poslední, kterou posuneme hranu, bude tahle vrchní, takže vrchní hranu vybereme jedničku a posuneme ji dolů, takhle to zarovnáme jednoduše a teďka vybereme vrchní hranu a protáhneme. Teď se nám tam vleze to okýnko, které tam potřebujeme. Takhle to máme, takže teď to spojíme, takže Ačko označíme všechno. Spojíme to tadyhle s tím. Tak a trošku to zmenšíme, protože přece jenom to máme fakt velké. Dalším krokem bude, že budeme chtít udělat ještě tadyhle. To vyřešíme, takže Shift A si vytvoříme kostku, jedničkou trošku zmenšíme. Sedmičkou si posuneme tadyhle
Tady si to posuneme trošku, aby přečnívala lehce. Trojku zasadíme dovnitř, ale trošku ještě zmenším. Teď jenom tak trochu, aby přečnívala. A trošku zmenšíme, to nemusí být tak velké. Další krok bude, aby jsme tady tohle spojili, takže to, aby nám to nevypadalo divně. Protáhneme si spodní hranu, takže tab, označíme si spodní hranu, tady spodní teda plochu tady tohle objektu, tuhle nemyslím. Myslím tuhle plochu, jedničkou a Ečkem ji protáhneme. Dále si naduplikujeme tady tuhle stranu, takže trojkou označíme si stranu tady tuhle, trojkou a Shift D po ose Y a posuneme na druhou stranu. Tak, dále uděláme střechu té kabiny, takže střechu uděláme Shift A, opět kostka, zmenšíme si ji, sedmičkou se podíváme nahoru a dáme doprostřed. Teďka ta střecha má zaoblené tady lehce hrany, takže opět tabulátor. Ačkem označíme si pouze tuhle hranu, Ctrl B, protáhneme a kolečkem na myši si přidáme hrany. To stejné uděláme na druhé straně, Ctrl B a přidáme si Ctrl B. Další krok bude, uděláme si nejspíš kola, takže kola uděláme tím způsobem, že si vytvoříme kouli, kterou zmenšíme S-kem po ose Y na 0,3 jako stejně jako světla. A teď už jenom napasujeme tak, aby nám to vypadalo jako na obrázku. Takže jedničkou přepínáme v orto módu. Trošku zmenšíme, to jsem přehnal. Vidíme, že nám tady přesahuje ta podstava, takže ji taky hned zmenšíme do editačního modu a zmenšíme si úplně, ať nám nejde vůbec vidět přesto. A ještě poslední věc děláme, že označíme spodní hranu a taky ji zmenšíme, jelikož vidím, že je fakt hodně velká. Takže kolo si napasujeme, vidíme, že by mělo přesahovat trošičku dozadu. Tak jednoduchým způsobem si uděláme i to druhé, menší, Shift D po ose X, naduplikujeme, zmenšíme, posuneme trošku níž a napasujeme si ho taky, aby se dotýkalo té podstavy. Další věc, kterou uděláme, bude teda okno tadyhle uprostřed té kabiny traktoru. To uděláme způsobem tím, že si vytvoříme cylindr, který si otočíme R-kem po ose X o 90 stupňů.
Dáme si ho doprostřed té naše kabiny, zmenšíme si ho. A protáhneme úplně přes celou tu délku. Jedničkou si přepneme do předního ortomodu a nastavíme si, kde ho chceme vlastně mít, takže my ho chceme mít ve vrchní polovině, takže si ho posuneme do vrchní poloviny. Trošku můžeme zvětšit. Tak. Teďka označíme pouze jednu stranu kabiny a použijeme modifikátor boolean. Přepneme na difference a vybereme cylinder, který chceme, takže dáme cylinder a apply. Teďka, když se podíváme, tak vlastně se nám provedla průřez cylindru v té naší kabině, které jsme chtěli. Takže Ctrl+Z a zopakujeme to i na druhé straně. Takže boolean, difference a vybereme cylinder a apply. Teďka můžeme vlastně cylinder celý odstranit a máme jednoduchý průřez. Ještě si vytvoříme vzadu jednu kostku, kterou Shift A vytvoříme, kostku zmenšíme jedničkou, jsme trošku přehnali. Jedničkou a napasujeme si do zadní části. Tak, S-kem zmenšíme samozřejmě. No. Mělo by to být ve velikosti téhle přední desky, takže trošku zmenšíme malinko. Ano, takhle. Další věc, aby jsme měli kola na obou stranách samozřejmě, takže trojkou označíme si kolo, Shift D posuneme po ose Y, aby se nám pasovalo. To stejné uděláme u druhého kola, Shift D po ose Y posuneme. Další věc, kterou chci udělat, bude tady vyříznutí pro to kolo, takže už jsem si kola dal od sebe, vytvořím si kouli, S7 posunu a dám si to tak, aby mi to vyřízlo vlastně takový kousek té koule v té naší podstavě. Označíme tu podstavu a dáme modifikátor boolean znova, difference a vybereme tu kouli, kterou jsme si teďka vytvořili, což já ji mám 6, takže 6. Dáme apply. Teď když posuneme, tak vidíme, že se nám vyřízlo. Akorát, že je to takové, je to fakt velký půlkruh a my potřebujeme, aby tahle hrana byla zarovnaná, takže označíme si spodní hranu tabulátorem, přejdeme do editačního a označíme si jenom čistě tady tyhle koncové dvě hrany 7 z vrchu a narovnáme. To stejné uděláme i na druhé straně, takže napasujeme si stejně jako na druhé straně, trojkou posuneme, vidíme, jo, dobře. Znova označíme spodní hranu, přidáme modifikátor boolean, difference, vybereme 6 a apply. 7 se můžeme podívat, že se nám to vyřízlo. A znova taky označíme ty koncové hrany.
a posuneme je. Jsem nechtěl, chci tady tuhletu hranu, tak 7 a posuneme. Kouli můžeme odstranit a kola můžeme nasadit. Takže podíváme se, jak to vypadá. Takže a ještě jsem si všiml, že kola vlastně nejsou na té naší podstavě, ale ještě je tady jeden plank nebo něco, takže ten si vytvoříme. Shift A, znova si vytvoříme kostku, zmenšíme si trojkou, ještě si takhle zmenšíme a napasujeme si vlastně pod ty kola tadyhle. Trojkou. Ať nám to trošičku přečnívá, ale ne zas tak moc. Takže S-kem trošku zmenším. Napasujeme. Tak. A na tom budou naše kola, takže si je na to nasadíme. Aby jsme nemuseli nasazovat i to druhé a změňovat velikost, tak si ho naduplikujeme Shift D, Y a dáme si ho tak stejně jako předtím. Celý traktor bych ještě trošičku nahl, ať je věrohodnější, že je to traktor, i tady jde poznat, že je lehce, že přední část je lehce zvednutá, takže označím si všechno. Ačko teda a Rkem lehonce úplně nakloní. Tak. Posledním krokem bude vytvoření planeu pod traktor. Takže Ačkem označíme, trošku si ho posuneme, ten náš traktor. Asi jsem ho trošku moc nadzvedl. Tak. Trošku bych zmenšil i kola. Jednička, ještě S-ko, ať to tak neplave. Dobrá. Takže vytvoříme si plane, Shift A, plane, který si dáme pod náš traktor. S-kem zvětšíme. Takže nulou si teďka nastavíme pohled kamery. První si ji zamkneme, abych s ním mohl pohybovat přímo na plátně. A takhle nám to bude vypadat vlastně v renderu. Ještě poslední věc uděláme při úpravě vzhledu, že si trošku ještě zmenšíme tady tohle, protože je to takový krátký a já to mám dlouhé. Že si Z-ko zmáčkneme a označíme si zadní stranu a trošku si to zmenšíme. Tím pádem budeme muset všechno posunout v Object modu, označit vlastně celou tu kabinu. Posunout ji, tak stejně s vrškem, se střechou vlastně. A zadní kola ještě musíme posunout a trošičku zmenšíme
tu podstavu ještě naposledy už snad teda. Tak, nulou se podíváme, jak nám to vypadá. Myslím, že je to dobrý. Ještě kola posunout trošku. 0. Myslím, že jo. Takže dále budeme teda řešit textury. Prvně bych si nastavil barvu tady té spodní podstavy, takže si jdu do Object modu, mám označenou spodní podstavu a dám materiál, přepnu si na cykly, nový materiál. Jestli chceme to mít úplně takhle, ať se nám to odráží, tak tam dáme glossy a bude se nám to odrážet vlastně. Takové naše dle. Dám asi, jak nám to moc nesvítí. Barvu světa si trošku zesvětlíme. Svět je vlastně tady to pozadí vzadu na plátně. Podíváme se na render teda. Takže vidíme, že se nám odráží ten traktor dole. A teďka si nastavíme texturu dřeva na. Takže my prvně si musíme vlastně spojit části, které budou mít stejné, aby nám to neblblo, protože teďka jsem to zkoušel a nešlo mi to, takže si označíme celou kabinu, včetně tady těchto dvou plenků a dáme join. Poté si označíme světla plus kola a dáme join a spodek podstavy a tadyhle to, co nám drží kola, to dáme taky join. Teďka označíme celou kabinu. Musíme si dát, že chceme, že to bude image texture a otevřeme si tu naši texturu dřeva. Teďka do compositing a už to tam máme nastavené. To stejné uděláme s podstavou. Máme tam dřevo, compositing. Můžeme se podívat, máme už to i na spodku. Poslední věc ještě teda kola. Tež new image texture a otevřeme si ten náš obrázek, který chceme. Hračka, tady tohle. A poslední bude vlastně tady ten předek, taky image texture a přidáme texturu dřeva. Díváme se, jestli už nám to všechno sedí. Jo, máme na celém vlačku, máme to. Další věc uděláme ještě, aby bylo věrohodnější to dřevo, tak si spojíme color s tady tímhle posledním a udělá se nám tam vlastně takové větší rýhy. Takže nastavíme si ještě poslední věc a to už je fakt poslední, že aby bylo dřevo věrohodnější, jelikož když se podíváme na render, tak je jenom hnědé. Označíme si tím pádem, vyjdeme do Object modu, označíme si jednotlivé části do Compositing a nastavíme si, že tam chceme to dřevo. Musíme do editačního modu bohužel označit všechno a u každého nastavit takhle. S-kem trošku zmenšíme, ať tam máme větší rýhy. Jo. A tohle uděláme vlastně u každé části. Takže compositing taky do
editačního Ačkem označíme mesh uwrap a Skem trošku zmenšíme, to máme, říkám, rihy větší. Ještě můžeme propojit alfa a to poslední, to nám ještě víc zvěrohodní dřevo. Ještě poslední věc, uděláme to u kol, takže compositing solid editační Ačkem označíme mesh uwrap a dáme Skem zmenšíme. Teď se můžeme teda podívat na konečný render. Takže jsme u konečného renderu, na konci chci ukázat ty oba dva obrázky vedle sebe, jak určitě se to trošičku liší, ale myslím si, že je to dost podobné. Dřevo jsem mohl možná využít lepší materiál, ale myslím si, že má práce je celkem zdařila. Takže já vám děkuji za shlédnutí mého videa a u příštího posledního dílu nashledanou.